Čau čau, vítám vás u dalšího videa, dneska tu máme Counter-Strike Global Offensive a jak vidíte, jsme na mapě Overpass s nějakými týpkama, takže jdem na to. Zdravím vás tady všechny, do videa můžete pozdravit. Čau, čau. Zase 3Bčko, 2Ačko, jo? Co chcete jít? Mne to vyšlo CSko, dajte timeout rýchlo. Ja chcem rýchlo timeout. Rýchlo, to sa nedá. No poď rýchlo. Máme. To bude příští kolo, ne? Ale... Nie. Máme to už. Máme to. Tak to je dobrý začátek. To daj do videa, prosím ťa. Že onej. To je jasný, že tam bude. Začať. Ty sa natáčaš? Plate som kúpil dýklo. Natáčam. A to čo potom, onej? Vyčínieš slova, alebo čo? Tak aspoň musíme domluvit taktiky teď. A to vystrineš, alebo to tam všetko je? Dám to tam všechno. Jesus. Ty kokos. Mami, ahoj. Mami. Halo, mne to ako nejde CSko, mne vypína CSko. Ako... To si Prosím, AP nič nekúpeš. Dobre, Ape Hydro. Kto mi volá? Ježiši, Peťo, ty si taký debil. Dobrý začátek. Pozri, ja zás mám nervy na Peťa. Ja, ty kokos. Už ste začali. Nie, 5 máš sekúnd. 10 sekúnd, 15. Fuck. Easy as fuck, easy. Tak to je dobrý začátek. Ešte máme mŕtvého bota. Rýchlo, máš 10 sekúnd. Jdem na to. No, tak začneme s botem. No, už tam je initializating word. Nič. No poď rýchlo. 4 To nestria. Nemá šancu. a 2, 1. Ježiš, Peťo, zás. Drž ho bol, no. Lebo čo? Dám ho na ulicu. Čo to sme prehrali? Lebo ti dám počuť. Je to Ačko. Utekajte. No nevím, ostan tu. Ja idem iba dohradu. Ačko čistý, Ačko. Je to Ačko. Ačko čisté. No len navypelo, pod na bus. Ticho. Dobre, poď. Aspoň, že už se připojil, ale teď jsme 4v5, hnedka ze začátku. O, lonka, short. Nikto tu není. Náš vstupu. Rýchlo. Pod nami. Oh shit. Udržte. Molotov. To si Tak a neblokuj. Oh shit, jeden jde dozad. Ne, zpátky na sajdu. Pozreň. Ty vole, pojďte, to dáte 2v3. Škoda, že se odpojil. Oh, nevadí. Short. Pozor. Hrej na čas. Poď do videoného, to čo plánuje. Wow. What the? Prečo si tam išiel? Byly tak 2 sekundy, no. Prečo si tam išiel? Tak si robíš. Ja som že To plantuje. nebola tvoja chyba. Však ste hovorili, Jak bol pletovať, keď bolo 2 sekundy dokonca Tak ste hovorili, že nepletoval. zabí toho, čo plantuje. Ale Ste hovorili, že zabí toho, čo plantuje. jeho zabil teammate, ty koksu, Okej. sorry na chuj. Dobre, Oliver. Jeden force. Aj. Toto bolo celkom funny. Very gruby. První kolo pryč, no. Hej, Isto. na šorty. Chyba na šorte. Jeden dole. OK. Flashback. Kolem Ačko. Idem späť na A. Aj na long. Tunel. Má minus 50 dole.
Netup. Bčko čistý. A, Jeden shot. má minus 50. Mám minus 75 tuším. Jeden boost. Nevidím. Short jeden. Aj Uni, aj ty. Na štvrte sú. To plant na okna. Sorry. Ty vole. Ešte jeden voda. Na Short. smokni to. Teraz som zabil troch. Ja budem hovoriť do hry, lebo to mám lepšie. Lebo som si to nastavil na tlačítko. A máte toto isté, nie? Hydro, prosím, daj mi to. Jasne, si ty. OK. Go! URP. Zkusíme to s 5-7. Já se budu snažit co nejvíc soustředit. A nevím, jestli budu tak kecat, no, nějak hodně. Plošme dole, plošme. Chci něco dát. Dva. Vybíjal to. Isto? Všetci? Neviem. Jeden tam, jedného som videli tam. Počkej, B. Jeden tam, Říkali. jeden tam. Na Ty byl short. Nie tam. A se pojďám na Ačko. Flashbang. Deploying flashbang. Podľa mňa konektor. Idú asi ja. On má Zeusov na longu. Dobre. To ma nemohol trafiť, proste, to Ticho. bolo strašne ďalej. Ticho. Oh, sorry. Minus 90. Fire in the hole. Čo? Smoke. Throwing smoke. Plant, Ačko. Plantuje A. Aha. Banka. Ide schody. Schody. Asi bude vľavo. Vľavo. Je tam. Defuzuj. Pekne. Nestíham. Máš to. Clear the area. Ty vole. Tak to... Však tam bola nula. To čo bolo? Si já kozy. Cože? To bylo jasně defuznutý. 2-1 prohráváme. Kupujte. Kupujeme. Nedá se nic dělat. Move it. To čo bolo ako toto? Po půl sekundy, kdybych začal defuzovat ne. dřív, tak to smouknu. Tom som nepochopil. Smouknu, defuznu. Laying down smoke. Čakaj. Je tam nejaká? Throwing smoke. Hej, sú tam dvaja minimálne. Jeden Môžeš B. sa... Deploying flashbang. Smoke. Duplo konektor. Pozerám ti long. Jeden na shortu. Lapsi. Vlastne som jedničku, Do, A ja. 82. A Ja to neviem, mohu čo načať. mi dal. Bomba na... Bomba A, poď A. Jeden je Bčko byl. Kde je bomba? Ako Pred bol- čortom. ty mi dal Záchody. Prečo tam? Nedal to isté. Laying down smoke. A jeden má minus 82. Idem na long. Bacha, jeden jdou ze zadu. Hajzle, Jeden jde z Bčka, ze spoda. Najza posledný má 20 HP. 18. Isto Oliver, vážne? Koukáš banku? Pozerám ti schody. Smoke. Je banka. Oh, sorry.
Máš tam Vito. Alebo AKčko, alebo čo. Niekto M4, asi oco. Ja. Pekné. Ale asi to ávo. Indro tu máš. 2-2. Musím nenechat kolo. To by bolo nejlepší, ale to by bylo asi hodně těžký. A rychle, pojď. Dobrý. Smoukněte short. Asi B. Smoukněte short, když tak. Throwing smoke. Ježiš. Ja to Throwing bol. flashbang. Laying down smoke. Flashbang. Bomba konektor. Viem ti odpnúť. Aha. Čo mi ako dal? To ten s tím scoutem dává docela dobře. Konektor sú traja. Alebo dvaja. Ja píšem, kurva. Pohoď konektor. Tak pojď. Nice. On za mnou. Dáčko. On konektorík. Balóny bol. Throwing flashbang. Kde je ta bomba? Tu. Niekde. A? Neviem. On ji vzal? Asi ide odsadu. Cože, kam zmizela? Lebo prečo máš scout? A tuto naľavo je Vipo. Hore konektor. Na schodoch je. Dobre. Dobře. Kde se tam vytáh, ty vole, ten je nějaký neviditelný. Pedo, prosím. Umiem. Jdem na to. Daj mi 5-7, prosím ťa. 5-7. Hej, ale s tím Foxem, co jsem tam předtím takový full out a nic. Tu máš, tu máš. Ok. Smokujem short. Ok, už nejdem pikovať, poď, Anne. Poď tuto veľa kde. Poď sem, poď sem. Hej. Throwing a grenade. Zasmolkujem ony. To je boost. Stoj. Deploying flashbang. Ačko, asi Ačko. Jeden No na Bčko, boost. jeden do Bčko dole. Short čistý. Throwing smoke. Jeden je B, Poď preč, čo? jeden je B dole. Fire in the Jeden hole. je už tam odvoru. Vidím ho. Už je tu Prosím. Jak mi mohol dať Deploying flashbang. 10 z Eagla. Incendiary. Laying down smoke. Tak si je to A. Ja som na A, tak. Jeden je dole na B. Ale na bečku svoj. Aha, dobre. Tak pojď. Pozeraj dole. Dobre. Dvaja. Nice. Ale save. Kámo, poď sem, Konektor. poď sem. Ešte aký plus by sme mohli dať? Tento. Už si mi to viackrát hovoril. Aj, že tu. Aha. Poď sem. Vyskoč a tam. A zasmolkovali by sme to. Hovno vidieť, není vidieť, není nič. Cez toto. Nie je to dobré. Kde je? B, Isto? jo, jde po mně. Idem tam. Flashbang. Plant. Plantuj, nie to môžem plantuť. I'm defusing the bomb. On si to plantne zasloužil. Přesně. What? Zasloužil, Team abych to killer. neviděl. Team Schmecker. Jdu zas na ten long tam. Hajzel, jak si vydal toho hodrota. Zas na ten long se podívat. Lost. OK, skýme kop. Už je Z výšky. Dosť možné, že o chvíľku ho nebudem mať toho odroda.
To si děláš kozy, 20 životů jsem si vzal. A jak by to bylo? Netrefím vodu. Jdeš? Jiná pička. Flashbang. Ty boostní tady si chceš. Ale Práčku už nás tady Pojď na plant. viděli, čiže... Slunáčko. Ale není tam. Dupou short možná. Long jeden, napravo. Throwing fire. Mám ho. Throwing smoke. Zachodí asi. Počkaj, nechajte mi ace. Throwing flashbang. Hádíte ho rýchlo. Zoberte mi potom AK plus. Vážne mi nechajte ace. No. Nechajte s Na záchodoch bude AK. Na záchodoch AK plus. Oh, achievement, 2 miliony 500 tisíc. No jít zkusí zase to Bčko, třeba už tam teďka někdo vytáhne. Zatím tam mám docela velký klid. Hlavně si neubrat životy teď, předtím jsem si vzal 25 healthů. No, to je Laying nehra. down smoke. Smoke B. Ano. Deploying flashbang. Bomba B. Tam je Jeden konektor. Grenade out. Čo? Ja on je na balónoch. Deploying flashbang. Pozráš. Fire in the hole. Pojď boost, pozri. Ty znáš. Dupe short si myslím na hořáčko. Bacha, ať nejde balkon. Pozrám konektor. Máte tam Bacha, bombu? bacha, jde. Áno. Pozrám vazet. Na balkoně. Incendiary out. Veď nebol na balkóne. Short? Však mu videl zbraň. Short asi. Je tam. Rob short. Vypol. Je tam. Flashbang. Ejbe, to čo bolo za shot. Ani je tam. Ejbe. Ďakujem ti. To byly výstražní rány. Jedno AK mi. Aha, takto. Plus. Majú. Je pravda, že jsem asi mohl trefit, no ale... Peloslavius. Dáš mi to AK. Lost. Mal som ti dropnul. Throwing flashbang. Smoke teba. Smoke. Incendiary out. O, skrima. B čistý. Dole. Poď. Mám 20. Ja 40. Smoke je tu. Throwing smoke. Duáčko. Asi idú A, hej. Grenade out. Bol tam. Jeden. Nice. Granate. Balóny. Jestli nás tady vykropí Laying oba. down smoke. Jeden respawn. Down. Down. Aby nešli shorta ještě. Ne, tam je náš. Tam konektor. Kunáč? Ty vole, tam nikdo není, tak. B, dole. Throwing a Yeah, grenade. Jeden je side.
Čore čistý. Throwing flashbang. Sorry. Dole jeden. Incendiary. Ako som... Prepač, Kubo. Naši, ja ho neviem trafiť. To som asi teba strelil. Jo. Lebo si mi tam tak skočil a som si myslel, že si Ja enemy. vlastne už fakt nemôžu brať, to nemôžu trafiť nic. Môžem dropnúť niekomu. Nie. Nikdy. 7-1, ale Čo to ti bude znamená? smrť, teda to sa zataženie. To nevidíš? Ja neviem po nemecky. Neslučím po rusky. Ja viem, Deploying flashbang. že mám ťa rád. Alebo tak to nevidíš. Flashback. Asi Bčko, hej. Prebehli. Fire in the hole. Incendiary. Kasaj! Ježiš, on sú dva na tej spawny. Jeden B. Flashbang. Poďte dám flashbang. Poslední dvaja, to je spawn. Dobře mi to. Je Má tam hit, ešte. má hit, má mal. Kde je? Jo, je tam. Máte spawn, Má napravo. 15 má. Jo, pušuje, jde vám. Deploying flashbang. Nice. Škoda. Vedurch. Já mu trefím nohu, no on tam nic vidět nebylo, takže. Čo je šlama? Čo je šlama? Ne, prosím tě. 8-2, mnohem lepší hra. Kámo, vôbec. Oliver, prosím ťa, rýchlo. Nie, dám ti emku, keď chceš. Dobre. Let's go, let's go. Ty suka, ha. Však ja som si zobral tu M4, ty. Ale Aj docela držím ten long na Bčku. Throwing smoke. A potom som ti ho nakoniec nechal. Tým Ečko. Smoke. Laying down smoke. B vypadá čistý dole. Pube. Daj smoke. Smoke. Dobrý, už je Bomba jeden. long. Bomba long, bomba long. A? On si robí srandu so mnou. On je na Nastaven? tej spawne, že? Áno. To je scoutič, hnusný toto. A hen ten nám vážne hlavy dával pelo, nie? On iba tak iba došel, dal ti hlavu. On by to neproběh přes konektor zpátky. Kde je? On Už je je na na Bčku. On je na Bčku. Throwing flashbang. On len tak prvel na Bčko. Čo robí? Flashbang. Neviem. 9-2, easy hra. Snad jo, i když to je CT mapa, takže se to může kdykoliv otočit. Jdem rychle. Na naší pozičku, ta nám jde nejlíp. Go, go, go. Nevím, jestli to je rychlejší tudy, nebo... Toto zase nebo som vpravo, i když na long to špekuluje. Throwing smoke. Tak pojďte, hoši. Pošlem to. Deploying flashbang. Laying down smoke. Bčko čistý, sem nechodí prostě. Čisté B. Napravo. Trošku som ich ulovil. Asi long. To je čistý. Jo. To byl na spavnu, ne? Si áno. Konektor píše. Čo je? Ježiš, to ma neviem takto. Oni pou Bčko, ne ještě. Tuším otvorili dvere. Nie.
Možno to je fake info. Asi jo, Bčko jim není. Nebo na sejtu. Ty vole, Na zitku oni jsou. teď si mám dostat ty. Jdu a jdu. Tak co, kudy jdou? To je náš v konektoru? Áno. To se v té hře se myslím. Koľko sme dal? Tam nabelo to konektor s nožíkom. Ja som ho chcel knajfnúť, len Pelo mi nepovedal, koľko mu dal, vieš, ako. No teď mám docela daleký spam. Chtěl jsem to zrovna vytáhnout až dolů, ale to se mi asi Vyprodaj, nepodaří. prosím. Chceš dropnout? Tichý špekulant. Go, go, go! Vypadá to, že hráči v protějším týmu to trošku vzdávají. Throwing flashbang. Bez short čistý. Long taky. Ok, takže to je Ačko. Vypo konektor. Konektor vypo. Deploying Jeden je na flashbang. záchodoch. Throwing flashbang. To už si nikoho nezabil, Aha, nebo co? pošli na pravej strane s tým vypom. Je na pravej strane. Kde sú? V konektore na pravej strane. Ja zoskoč ho dole. Tuto dole. Já jdu a či bere. On za mnou. On bol nahevne ma vypol. Pozor. Ja mám... Hej, on vypoj. Oni čo robia? Oni boli práve konektore. Na sebe naskladaní. Ej, na tebou je asi. Alebo na bičku už je. Plantuje A, planta. Flashbang. Bčko. Si robíš srandu. Bčko? Aj. Áno. Throwing fire. Ďakujem. Zakačko. To bolo jaký Nice. skill len to. Defusing the bomb. Yes! Nice. Konečně jsem něco předvedl. Tyva, to zo striať. Kto kupuje vypo? Mám ja kúpiť, alebo kupujete vy? 11-3 pro nás, nádhera. Já myslím, že to je Ej, kúp mi vypo, prosím ťa. Jo. Kde seš? Tu. Dáš beží. 11-2, nádhera. Tak teď jsem to docela Celkom ťažká hra. zachránil. To je ono, bol proti předtím. Ty kokso, tak to bolo ťažké. To prdele, zase jsem si vybral život. Throwing flashbang. B. Aha, tak nie. Ježiš, ja tam pozerám celý čas, odskopujem. Ticho, kokos. Incendiary out. Netrafím. Ty spam. To je jedno. Flashbang. Jsou asi na spawnu nebo co? Sú v konektori niekde. Čekám, až otevře dveře. Aha, tak ne. Throwing flashbang. Ide s negevom. Keď sa všetky tie maska dali do konektoru. Hej, čo? Tam, do tej medzery. Ace Negev. Ok, mám taký pocit, že negev party všetci. Chlapci, kdo je pán? Hm? Kdo je pán? Kdo je pán? Všichni Negev? Jo, poďte všetci negev. Let's go, let's go. Všichni Negev, tak jde. Kdo je šéf? Musíme to dát teď. Ani zásobník prostě nevíš, to je tak skvělé. Laying down smoke. Nikdy bude prosím. B to nebude zas. Throwing smoke. Smoke na ty Throwing spam. flashbang. O, dvaja na té spawne. Ja v tom konektore. Za váma, za váma, za váma! Got
To jsme si nikdo nevšimli. Okay. No, na to dneska On je tu v tom smoku někde. Je v tom smoke? Dobrá To půlka, by byla sranda, 13-2, kdyby ho nezabiješ tak Negeva. si první 3 kola dát a je to Že som v nemal pohodě. posledný náboj a tam. Chlapci, a toto som sa potešil. Až na to, že sme pokašľali to prvé kolo kvôli mne, tak je to celkom dobré. Tak, museli jsme jim dát šanci. Však ja som to tak plánoval, predsa. Jasný. Poďte Belong. Let's go, my brother. Belong, rush Belong. Pokoj, do piče. To je čistý. Activating the bomb. Tady buny. Poď! O, Počujeme sa? Hej. Haló? Čo? Ty vole, je na sajtu? halo, Komu tam prošel dovnitř? halo. Na čas, dobře. Máš sa Minus potočiť 65. a jednomu šovací. Minus 6. Stíha? Moji. Ešte 3 sekundy, keby si to natiahol. Mohl jsem tam tomu nasadit hnedku na symbol. Usadíme ten Mercedes. Nevadí. Plent máme. Poďte Eko. Jako. Alebo tak môžem kúpiť. Ale tak další kolo můžeme koupit plné. Tak ne. Tak Pelo už kúpil, tak som nechcel to v tom nechať sám. Poďte, vybehneme zase to Bčko. Neviem, Aha, konektor. to štyria. The guy's out. A jeden má 800 ping. Vybehneme Bčka, teda je tu a... Ja som povedal, že je konektor. Piče. On má hit. Mají toho force. Throwing the flashbang. Však vyhrali. Tak vyhrali. A jo, vlastně ty. OK, Bčko čisté. Ja zavieram, to už ideme Ačko. Ako robí si na srandu. Minus 82. Na long je scout, ja mám 30. OK. Idem po ňom. On má Idem na B. 28 HP. Idem po ňom. Byl na longu. On defizon robí ninju. Á, Piča. na Ačku je. 28 HP oslovný. Tak kde jsi ještě? Kde je? Aha, on je. Tu je, mám ho. Kde sa kraje? On to defizoval. To vážne? On to defizoval, oni na to strieľali. To máš. Aj. Ja som sa iba otočil, on tam aj bol smoke. Ja som to Takže ten wallhack ti funguje, hej? Aha. To nesmím se propadnout na poslední místo. Je to vyrovnaný, poslední 3 místa. We must move. Imbecil, on to Poslední dojde. 3 místa jsou vyrovnaný a Ja mu to nesmím se tam propadnout. Dieťa bol to. Iba hlavu tam mal. Flashbang. To bol hlava smoker. Smoko hlav. Ještě jeden je na midu. Rib ruby. Už jsem myslel, že ho nedám. To vážne. On má proste report alebo retardovaný. To mňa Ježiš bože, on je na CT. Ako CT, jak ideš Bčko. Grenade. To sa nenačko asi. Hovorím, Dobrá, CT, jak ideš Bčko. Posledný Ačko asi. Ale na druhé místo už se nestane. Vypadá to na poslední kolo tohohle zápasu a doufám, že vyhrá 16-3. Poďte rýchlo to Bčko. Rychle Bčko, já jdu Ačko. No more talking. Now we fight. Já jdu Ačko, jelikož chci killy. Rozumel si oko. I'm throwing the flashbang. Pozor, flash na Flashbang. Jeden prebehol? Balóny. My ideme Bčko. jeden na šorte s Je Augom tady, Tikom. zoomuje. Throwing the flashbang. On je za nami už. A vo vode. Myslel, že mě kuchne, nebo Obidva B.
Áno, za tebou. Nechte mě ho, hoší. Aha. A potom ideme startaniť. Jeden byl asi pod hevenom. Mám v úvode. Hrub smok. Aby nebol pod tebou, ej. Ticho. Throwing fire. To je timing. Ještě jeden side. Together we can do this. Nice. OK, GG. We have our revenge. Třetí místo, nádhera. Dobrá hra. Hodně lehký zápas. No, presne tak. Aspoň na YouTube bude only Ace. Aspoň niečo, aspoň bude mať nejakých nových subscriberov. To je jasný, ne? Však hráš s profesionálnymi hráčmi All of Meister a tak. Tak zas příště dáme. OK. Takže zatím se mějte, hoši. Zatím čau. Čau, čau. Čau. Serus.